Ahoj domácí vinaři, dneska tady budeme mít trošičku exotičtější víno a bude to pomerančové víno. Před pár týdny jsem měl možnost ochutnat pomerančové víno od jednoho známého a teď jsem narazil v obchodě na akci na pomeranče, tak jsem si říkal, teda, proč bych neskusil tohle z to víno. Pomerančové jsem dělal jednou v životě, bylo to moje druhé víno a skončilo v kanalizaci. A tak jsem si říkal, jako, proč to zase neskusit. Tehdy jsem tomu ještě nerozuměl, ne, že by to bylo teďkom jako úplně nějak extra, ale myslím, že tomu rozumím trošičku víc. No a tak jsem si říkal teda, že si ty pomeranče koupím a vyzkouším to. A to, co jsem měl, tak bylo z pomerančů, tuším někde ze Sicílie, takže přímo dovozovka. Bylo to trošičku asi o něčem jiném, než budou tady tyhle ty pomeranče z supermarketu. A bude to asi trošičku náročnější. A upozorním na začátek, že ten postup potom pro vás na konci videa nebo ten recept bude trošičku upravený. Vždycky aktuální recepty budou pod videem, bude tam na ně odkaz. A je to z toho důvodu, že ten recept si budu vlastně teď prakticky tvořit. Budu to dělat trošičku jinak, než píše Mr. Valenta. On tam ty pomeranče, tuším, nakrájí, spaří. A já vytáhnu starý odšťavňovač, který už jsem říkal několikrát, že vyhodím, ale ještě jsem ho pořád nevyhodil. A zkusím teda odšťavnit tu šťávu, namíchám si to tak, aby byla pro mě ta chuť a ta kyselost ideální. Pak se pustím do cukru, já změřím cukr, respektive tam asi nebude moc co měřit, takže přidám nějaký cukr, rozpustím to v tom roztoku a budu měřit, počítat a podle toho budu ten recept vytvářet. Tak já si myslím, že bych asi mohl dost, nebo bych mohl ukončit to povídání a pustit se do toho, čekám je, myslím si, že dost práce. Na začátek mám tady 6 kilo pomerančů. Vůbec ještě netuším, jaké množství šťávy nebo jaké množství to bude. Uvidíme dále. No a jelikož nechci vypadat jako čuně, tak jsem si vzal rukavice, tak abych zítra neměl ruce úplně oranžové. A zvesela se do toho pustím. Jinak samozřejmě jsou zápisky, takže si budu všechno zapisovat. No ale ještě teda nevím, jak to budu loupat. Co je důležité určitě u veškerých citrusových ovocí, pokud z nich budete dělat víno, tak co nejméně té bílé části slupky, protože ta znamená potom ve výsledném víně hořkost. Stejně tak jako pecky. Tím, že to budu odšťavňovat, tak to ponechám takhle. Myslím, že pecky tam snad žádné asi nebudou. Maximálně to vemu na menší kousky. Takže jednoduše. Některé ty pomeranče jdou od té slupky dobře, některé docela blbě. A já si tak pamatuju a vzpomínám, jak jsem tehdy to víno dělal, tak jsem prakticky z těch pomerančů dělal takové filátka, kde jsem je opravdu zbavoval toho bílého, kde jsem je v uvozovkách vykošťoval. A nakonec se to bohužel teda nepovedlo. Takže ta vzpomínka na to pomerančové víno teda byla nic moc.
Já doufám, že ten odšťavňovač bude fungovat jakž takž dobře. No a víte, co mám na tomhle koníčku tak rád? Ono to není až tak o tom alkoholu, o tom se opít, zřídit se. Ale krom té samotné výroby je strašně fajn loupat ty pomeranče. Loupat to ovoce, připravat to ovoce, protože v tu chvíli vypnete okolní svět, neřešíte nic jiného a jenom loupete. Stříháte bubáky šípku, mačkáte to ovoce, prostě je to pro mě neskutečný psychický relax a prostě na nic nemyslíte. Jenom jedete a loupete. Se nesmíte pořezat. Tak jsem konečně doloupal a mám tady nějaké množství. Bohužel mám váhu jenom do 3 kg, takže nemám to jak změřit. No a zkusím se do toho pustit. Doufám teda, že se mi to nějakým způsobem povede, že se mi to nebude zasekávat jako obvykle. Z fáze lisování plynule přejdu do fáze výroby a receptu, no, tvorby receptu. Jak můžete vidět, tak mám tady cirka 2,8, 2,7 plus minus litru moštu nebo šťávy z pomerančů. Je to takové lehce hutnější nebo hustější, je tam nějaká dřeň. No a já teda vyzkouším, kolik tam dám vody. Na začátek do těch 2,7 dám 2 litry. Já to budu kvasit tady v tom kvasném galíku, i když je 15 litrový, ale nemám teď žádnou desítku, nic volného. Navíc budu ochutnávat, budu zjišťovat. Takže ještě teď sám nevím, jak velký ten demižol nebo tu kvasnou nádobu budu potřebovat. Já myslím, že by to sneslo ještě. Je to krásně oranžovo-žluté. No. Ale kyselost je tak akorát. Takže já už to asi vidím rovnou na ten cukr. Je tam cítit ta dužnina. Doufám, že to z toho nebude hořké. Takže já si teď zkusím změřit cukr. Řekl bych, že tam asi nic moc nebude. No nějakých 6 brixů plus minus 5,5 stupňů normalizovaného moštoměru. Takže popřemýšlím a použiju
svoji excelovskou kalkulačku. A zkusím tam přidat teda cukr. No, spočítal jsem si na začátek nějaké 1 kilo cukru, které musím opravdu důkladně, ale důkladně rozpustit. A pak to zkusím změřit. V tom studeném moštu se mi to samozřejmě bude rozpouštět dlouho a špatně, ale když zaberu, tak to za chvíli bude. Já myslím, že cukr už mám rozpuštěný. Na tom dně přimíchání už nic nekřupe. Takže zkusím zjistit, jak jsme na tom. Stačí kapka. Však to znáte. Někde je kapka málo. Nebo spíš jsem se netrefil. Drž. Máme nějakých... Kde pak to je? 19... Kruci, já jsem slepý. Kecám. 21 stupňů normalizovaného moštu měru. Takže teoreticky alkohol bychom měli mít 12,5%. Že byť jsem tam měl fakt nějakých 5 brixů, tak ta kalkulačka ukazuje relativně přesně, ta moje excelovská teda. Protože chtěl jsem teda k těm 13% alkoholu. Důvod je jednoduchý. Já použiju totiž kvasinky z bez vinařských potřeb. Použiju klasické na univerzální bílé odrůdy, které mají toleranci k 13% alkoholu. Takže ten recept bude opravdu na tyhle ty kvasinky. Pokud použijete jiné, použijete silnější, třeba, já nevím, chladnomilné, tak to víno potom bude suché. A já chci takové polosladké, polosuché, uvidíme, jak se povede. Takže ještě něco málo cukru budu muset přidat, takže 21, řekněme, že 21 stupňů tam je. Takže to spočítám a přidám to tam. A už se nese 200 gramů cukru, které opětovně co? Důkladně rozpustím a rozmíchám. Slyšíte to křupání? Tak až to nebude křupat, tak to bude. Slyšíte? Už to nekřupá. To znamení, že ten cukr už je rozpuštěný. Dvě, tři kapky. Kruciš. A už je tam. Jíha. No, i když to by mohlo být fajn. Nějakých 24 stupňů normalizovaného moštoměru, takže 14,3 plus minus procent potenciálního alkoholu. Takže to je úplně ideální, tak jsem si to představoval, že pokud to víno vykvasí na těch 13% s těma kvasinkama, tak by to mohlo být teda polosladké, polosuché. Uvidíme. Samozřejmě cukr můžu dodat ještě později, kdyby se to vykvasilo víc. No a teď už jenom přidám kvasinky, přidám živnou sůl, kterou určitě tam bude třeba. No,
No a nechám to svému osudu. Mám tady teda živnost sůl, kterou jsem si připravil. Zase půjdu podle návodu na té živné soli. Kdyby se to mělo tendenci neprokvášet, tak tu živnou sůl potom navýším a přidám tam v průběhu kvašení. Takže rozpuštěná troše vody. To je důležité, aby byla rozpuštěna. No a mezi tím, co jsem si tady hrál s tím slazením, tak jsem si nachystal kvasinky. Vzal jsem si, řekněme, trochu moštu. Stejnou trochou jsem ho dořadil letní, možná trošičku horkou vodou, tak aby ten výsledek byl takový, do kterého strčím prst, aniž bych se popálil. Takže žádná horká záležitost kolem těch 35 stupňů. No a kvasinky už krásně vzešly, takže takhle by měly vypadat kvasinky, které už jsou připravené, které už se nemůžou dočkat, až skočí do toho moštu, aby se tam hezky množily. Tak jo, šoupný je tam. Polil jsem si vařečku. Dobrý, to se stane. No a teď to celé důkladně zamíchám. Ideální by byl teda na to množství, které dělám, tak ten 10-litrový demijohn. Nevím, jak moc to bude dělat pěnu. Je tam dost té dužniny, takže je možné, že to bude i pěnit. Mám tady 5,5 plus minus do 6 litrů objemu. Takže proto na to počáteční kvašení něco víc. Uvidíme, kdy bude kalu. Teoreticky se může stát, že mi to vyjde krásně na 5 litrů čistého vína, ale po tom vyčištění to bude tak 4,5. Zamícháno jest. Na to počáteční kvašení nevadí, že to mám v tak velkém objemu nebo v tak velké kvasné nádobě. Bude se tam vytvářet dostatek COčka na to, aby se to neskazilo. Pomeranče jinak, říkám, obyčejné z obchodu, ze supermarketu. Když použijete, teď jsem si vzpomněl na babicu, ale to je jiná písnička. Když použijete kvalitní pomeranče, tak to víno samozřejmě bude taky o trošičku asi jiné, takže tady spíš jde o ten princip. Průběžně se budu ale ty první dny snažit promíchávat. To je třeba dělat vždycky tak, aby se nám na povrchu nevytvořila plíseň, kor, pokud tam mám teda takové množství velké vzduchu. No, uvidíme se zítra. Včera mi to nevyšlo. Takže takhle to vypadá po 48 hodinách od založení. Zatím je to takové trošičku možná línější, než jsem zvyklý, ale je to samozřejmě způsobeno tím, že tady mám téměř 10 litrů volného prostoru a vzduchu, takže ten tlak na tu vodu v tom bublátku se neudělá tak velký, aby to jelo nějaké extra pecky. Minimálně zatím teda ne. Otvírat jsem to neotvíral, ale průběžně s tím promíchávám. A bouřlivé kvašení už je tady. Dneska je to 5. den od založení a krásně nám to pracuje. No, vlezlo by se to do toho 6-litrového demijohnu, 7-litrového, ale takový samozřejmě není. Na druhou stranu, když se to vyčistí, tak by to teoreticky mohlo vyjít na nějakých 4,5 necelých 5 litrů čistého vína. Případně na nějaké dočišťování, tak tam se to vleze do toho 5-litrového parádně. Takhle to vypadá přesně po týdnu od založení. Čtrnáct dní uběhlo jako voda a už nám to začíná pomaličku přestávat pracovat. Já využiju toho, že dneska mám natáčecí den.
vidím tady docela zřetelně oddělané kaly, takže já to teďko vyjmu přes cedník a stáhnu to do menší nádoby, dám to do 5 litrovky. No a ochutnat, neochutnám, že mám...